Nejmenší divadélko v České republice na Holých vrších oslavuje páté narozeniny od rekonstrukce malé scény. Od té doby jej navštívila řada známých osobností. Co na tento vývoj říká samotný strůjce komorní scény Patrik Šimůnek? První věc, která byla nejdůležitější, byla rekonstrukce, která proběhla v roce 2012. My jsme v roce 2013 20. dubna otevřeli tyto prostory. No a od té doby se tady hrajou nejenom představení pro děti, ale především i taková vlajková loď, kterou já nazývám Hosta do domu. Tu odstartovala v roce 2016 paní Eva Pilarová, po ní následoval pan Přeučil, byla tady paní Hitnerová, Karel Voříšek, a můžu říct to, jak to na mě působilo, je nečekaná reakce nejenom těch diváků, kteří tady byli, ale především samotných umělců, kteří tady vystoupili, a to je především to, že prostor se jim líbil, byli spokojení, což samozřejmě je základ pro náš host do domu, protože, jak se tady u nás říká, host do domu, Bůh do domu. Já si myslím, že je to ohromný úspěch Patrika i Danči, že dva takhle mladí lidé byli schopní a jsou vlastně jakoby nalákat do menší vesničky u Mladé Boleslavy známé osobnosti, jako je pan Přeučil, jako je paní Hybnerová a další. A myslím si, že místní obyvatelstvo jsou za to rádi a vděční. Já věřím, že diváci sem do nejmenšího divadla v České republice a do druhého nejmenšího v Evropě rádi chodí, že sem ty, kteří tady nebyli, ještě zavítají, a já si myslím, že do dalších let, do těch 10 let, se tady mají na co těšit. No, možná, jak řekl Miraj Navrátil, přistavíme. Posledními účinkujícími pořadu Host do domu byly herečka a zpěvačka Alena Hladká-Bazalová a herec Libor Stach. Již v současnosti Patrik Šimůnek schání nové hosty na novou sezónu. Plány samozřejmě jsou, ale právě, že ti oslovení mají také své plány. Zrovna včera jsem jednal s paní Naďou Konvalinkovou, která je teď čerstvé po premiéře, ale bohužel ten termín, který já poptávám, který bych chtěl, a to je září 2018, tak bohužel ona ještě nemá v divadle na Vinohradech, na Královských Vinohradech, nemá ještě ferman, takže samozřejmě to dojednání je samozřejmě složitý, ale věřím, že jsem zase od toho září, od té nové sezóny, tak jako to bylo v roce 2016, kdy tady paní Pilarová zahajovala tu sezónu 2016-2017, že přivítáme tady zase nějaké nové tváře. Věřme, že nás ještě letos v nejmenším divadelku v České republice čeká řada bohatých vystoupení, naplněných zajímavými hosty. Michal Kvapil, první Boleslavská.